Ale ty, když hledáš různý jako rady ohledně jídla, jo, tak jako, kdo tě inspiruje, prosím tě? Ještě tak to je samozřejmě od těch nejvzdělanějších lidí, takže od YouTuberů. Proč to řešíme? Rozhodně. A co takhle Goop? Gwyneth Paltrow. Zdravím lidi, já jsem Martin Rota a tohle je Patrik Kořnář. A dnešním sponzorem jsou lidi, kteří dělají klapky. Taková úplná zbytečnost, že jo? Jako, já mám pocit, že někteří z našich diváků ani nemusí vědět, na co je klapka, že? Ano. Na co je klapka, Patrik? No, klapka je tomu, aby si synchronizoval obraz a zvuk, nebo jakýkoliv vlastně obraz a zvuk z různých vstupů. To znamená, že když máš víc kamer, třeba víc mikrofonů, tak když klapneš, jo, tak to vytvoří nejenom takový ten specifický zvuk, ale zároveň vizuálně, že jo. Jasně, ale já jsem se chtěl zeptat, prostě, proč synchronizovat, nebo jako proč takhle klapat, když ty nenahráváš ty nepak zvuk? To je, já se tyko si zervoznil, já nahrávám zvuk, dobrý. Ale občas se to stane a naštěstí my nemusíme, takhle, lidé, kteří používají minimálně Adobe Premiere, tak už nějakou dobu nemusí klapat, protože tam označíš ty věci a dáš synchronize a... Hotovo. A ono je to synchronizovaný. No a dneska řešíme, kromě teda tohohle. Já jsem to chtěl co nejvíc odložit, protože to téma bude bolestivý, to je jasný. Ne, tohle zas tak jakoby ne, jo. Jde o to, že my jsme řešili stránku pod zaštítěnou Gwyneth Paltrow, sice Goop, několikrát. Vím, řekněme, takovým zrodu, ani tak ne, a jako spíš tom nárůstu k moci, a pak k těm přešlapům, který se týkaly různých produktů zvláštních a jejich rad, to znamená různých vaginálních vajíček, které měly podpořit ženskost a orgasmus a podobně. Načež samozřejmě už teda v dnešní době už víme, že vaginální vajíčka neprošla přes lékařskou komunitu úplně. Byla všude neprošla vaginální vajíčka, protože pověstná. Byla ta žena a oni museli zaplatit loni. A vytažena. Ano, poté co byla vytažena, tak oni museli zaplatit nějakých 120 tisíc dolarů pokuty právě za lživý tvrzení. A těch věcí bylo mnohem takže, víc. Takže jednu sadu samolepek, jo? Samolepky nebyly přímo jejich produkty, ale oni je hodlivě propagovali jako spolupráce. Ne, já spíš říkám, jako, že to ta cena odpovídala jedný sadě samolepek. No bylo toho víc, my jsme na to, když se najdete z vydátoři Goop, tak najdete určitě spoustu věcí, jo? Já jsem teďka koukal na nějakýho youtubera, který právě o tom mluvil o Goopu. Ano. A říkal, jako, že si nejsem úplně jistý, jestli ona vlastně skutečně způsobuje tolik škody. Jako tím stylem, že prostě to zboží je natolik drahý, jo. Jakože vlastně to je prodávaný jenom bohatým debilům, jo. A že vlastně jako obecně tu škodu zase tolik nedělá, jako. Jasně, jde možná o to, že nastavuje... Vytváří kulturu, já tomu rozumím. Vytváří kulturu, no, což je prostě napřed. A určitě, já jsem to ještě dokonce řešil v těch pseudovědě médiích, kde vlastně oni dělají i různý takový jako wellness summity, který jsou samozřejmě drahý jako kráva, a kde je to vlastně taková ta úžasná přehlídka věcí, které jsou jako strašně cool, ale reálně ten jejich přínos zdravotní je buď nulový, anebo extrémně minimální a záleží spíš na tom placebo, že jo. Kdybyste chtěli vědět, co je to placebo, jak to funguje, tak mám pocit, že někdo natočil vědecký kladivo o tom, takže zvedněte ty čísla, sakra. Musíš přikazovat lidem. Ale ne, tak jako, je to dobře k tématu, protože to je právě ono. A teďko tady oni, tam, takhle, ta stránka není špatná v mnoha věcech, to znamená, oni podporují vlastně, když piješ určitý šťávy z ovoce, no tak jako má to spoustu vitaminů, že jo, a tak, že jo. Když budeš cvičit jogu, tak samozřejmě cvičení jogy a různých jako jiných procvičování těla, no tak zlepší ti to dýchání, že jo, prostě jo, tady zdravý životní styl je dobrý, jo, tečka. Jenomže některé jejich rady, které se právě nejhorší je i celkově v pseudovědě, se kterou se potkáváme a potýkáme v Česku, tak je odkazování se na autoritu, která není nutně tou autoritou, na jakou byste se chtěli odkazovat. Respektive ona sama o sobě autoritou být může, ale to, co řekne, je braný jako daná věc, protože stojí pozice její autority, což není úplně nutný. A oni právě měli dlouho. To je naše výhoda, že jo, že my nejsme autorita vůbec na nic. My nejsme žádný autority, my jsme... No to je právě, ne, ale jako nesarkasticky, ne, jako vážně. Že na nás se fakt jako nedá odkazovat, a jestli na nás odkazujete, tak děláte chybu, protože my nejsme autority. Odkazujte na ty lidi, na který odkazujeme my, když už. Přesně, my jsme takový apoštolové vědecký metody. A doufáme, a jo, to je další věc. No, jako, doufáme. Děláme chyby, víte o tom, prosím vás, dávejte bacha. Děláme chyby, v druhý je to diskuzní pořad, prostě tak to je. Je to k vašemu rannímu kafi nebo k obědu nebo k čemukoliv, co děláte. Nebo k nasrání prostě. Nebo třeba nejčastěji. A třetí věc je vždycky jako berte to tak, že můžete důvěřovat tomu, že se snažíme dělat to, co nejlíp. Já se snažím si ty věci číst co nejlíp. Já ne. Můžu tam udělat chybu, proto vždycky ty zdroje jsou v popisku. Já jenom manipuluju. Tak. Zvlášť, když nepiju alkohol. Tak. Takový
abstinenční manipulátor. No. Jo, jo, jako, jako to je nejlepší hláška, no, povídej. Nicméně, no. Já právě teďkon se snažím právě dostat víc poslední dobou, jo, na tu stranu manipulátorskou, protože piju dost nálko pivo místo normálního piva. Takže právě no, jako já snažím se dostat na tu stranu. Jo, ale každopádně měli právě článek, docela dlouhý, zveřejněný právě na GUPu, který byl od jisté doktorky, já jsem chtěl říct jmenové, ale já nerad skloňuju, takže řekněme Trayman, PhD, jo. Q&A takový. A bylo to ohledně, vlastně mělo to debankovat mýty ohledně diety a stravování, jo. Aha. A vlastně podle mnohých to neúplně dobře posloužilo k tomu, čemu mělo, okay. Protože ona tam zvláštním způsobem operovala s termínem, který je něco jako v angličtině leanest possible weight, to znamená, že ona vlastně snažila říct, zahoďte váhu, neřešte kila jako čísla, řešte spíš to, že existuje něco jako genetická predispozice vám jako jedinci dává určitý rozsah, kterýho byste schopni pohodlně dosáhnout a je pro vás specifický. To znamená, okay. Že ty by si podle ní neměl řešit tolik, jestli si dosáhl určitýho čísla, ale že by se měl monitorovat jakoby kolem jakýho čísla se pohybuješ, když tak nějak zhruba zdravě jíš a měl by se co nejvíc držet na té jeho jižní, na té jeho nižší hranici, jo. Což ale je, jako... což zní rozumně. To... Ale já jsem právě jako byla, vznikl protinázor, jo, od ty nedoktorky a teďkon se to byl takový jako fight, jo, takový doktor fight, jo, kdy vlastně to, co kdo tím co myslel, že to může být zavádějící a tak, jo. A vlastně proto jsem chtěl i říct, že to vlastně nebude tak úplně bolestivý, jako obvykle u GUPu bývá, protože ten článek není tak úplně blbej, jo. Já si nemyslím, že je tak úplně blbej. Jde spíš o to, že už jakmile tam používá nějaký termíny, který můžou být zavádějící, i když ten princip nemusí být špatný. Jo. To znamená, že přesně něco jako ta kritika byla něco jako genetická predispozice pro rozsah váhy jako neexistuje. Jo, to byla to třeba věc. Jo, ale hele, takhle, no. Takhle. Jestli to správně chápu, ale na jakým kopci bych byl ochoten umřít, jo, jako co tím chci říct, jako kde jsem ochotný bojovat, jo, tak je... Jo, tady jde o to, že třeba já mám úplně jiný styl ukládání váhy zjevně než můj brácha třeba, jo. To znamená, že to leanest, že to, co se používá, je reference na to, kolik ty máš tuku, jo. A já třeba v tuhle chvíli vím, že bez snahy a zároveň bez nějakého přežírání, jo, když se držím prostě na tom, že jim tak nějak rozumně, tak jak mám hlad a zároveň se snažím vyhýbat něčemu, co vím přímo, jakože takhle. Jim pohodlně, jim i z fast foody a to, ale snažím se, abych doma ve skřínce neměl snickersky. Jasně. Jo, tohle to je, tak to je asi jo. Ta, jako to. A já vím v tuhle chvíli, že to je asi 14% tuku. Okay. To je prostě, když jim takhle, tak mám 14%. Mm-hmm. A to je prostě, co se držím a prostě a hází to tak o 0,5% nahoru dolů. Mm-hmm. A to je prostě, když se nesnažím. Mm-hmm. Když se snažím, tak se můžu dostat na 12, můžu se dostat níž samozřejmě, ale už to vyžaduje, abych začal jako striktně držet nějaký jako způsoby diety. Mm-hmm. Když naopak zase začnu tím, že začnu plnit moji skřínku sušenkama a tak se jsem v pohodě schopný dostat na 18 a jdeme dál, jo? Jasně. A tady tohleto bych řekl, že je ta genetická jako predispozice. Že prostě my máme ty různý úrovně, na kterých se naše tělo bude přirozeně držet, jo? Protože mu vyhovuje určitý ten tukový rozsah, jo? Což je prostě... To směřuje dál k takovým tím endomorf, jo, mezomorf, blablabla, což samo o sobě je velice, já bych neřekl ani kontroverzní, ale spíš jde o to, že je to velice zjednodušený způsob, jak se na to kouknout, jo, ale realita je ta, že ukládáme tuk jinak a že naše přirozený způsob držení toho procenta, což je podstatně důležitější pro to, jestli vypadáte hubeně nebo nevypadáte hubeně, tak je důležitý to procento, než to, kolik vážíte. Samozřejmě Patrik, jako kdybych já vážil to, co váží Patrik, tak jsem tlustej. Protože Patrik je podstatě vyšší než já. Yep. To znamená, že se nedá brát prostě váha a nemůže si Patrik říkat, že je tlustý na základě toho, že váží o 20 kg více jak já. Jo. Což je přesně, což si myslím, že může být ten vlastně k čemu ona směřovala. Jo? Prostě porovnávat váhu je totální krávovina, když každý máme jinou vejšku. Jo, a zároveň to procento je podstatě důležitější na tom, jak vypadáme. A zároveň, když já mám přirozený, jakože moje ukládání toho tuku je při normální dietě asi takovýhle, tak je jasný, že jako to je nejlepší způsob, protože jde o to, že já ani kaloricky se nějak nedržím, já si, jo, jakože kaloricky se nedržím na tom, jestli žeru tolik nebo tolik a tolik, jo. Já, takže jako myslím si, že tohle je mohla říct. Jo, ano, no, právě tam některé ty výrazy, které ona používala, přesně formulace, tak jako mě přišly naopak docela zajímavý a právě bylo zajímavý jako pozorovat tu kritiku, která vlastně technicky vzato, jo, vlastně upřesňovala
to, co ona říkala, tady ta druhá, tady ta první doktorka, řekněme na tom GUPu, ale zároveň pro ten praktický efekt, jo, to možná paradoxně nebylo tak důležitý, protože pokud ty si vezmeš tu message, tu vlastně zprávu tady od té doktorky, tak to vlastně znamená, OK, tady třeba jak je to stučněný, jo. Pro mnohé z nás ta leanest livable weight, což je něco jako nejnižší použitelná váha, nejnižší... Ne, ale leanest je takový, to je no, prostě vysekaný, že jo? Když jsi lean, jo, jako co to znamená, když jako v kulturistice třeba, tak to znamená, že máte, minimum tuku a krásně vidět jako svaly. Přesně. Takže já teďka hledám pro ten správný český výraz. Okay. Tak v podstatě tady ta váha, tady ta optimální váha je těžší než vaše snová váha. Jo? V podstatě to je vysněná váha, řekněme, jo? To je právě ono. To znamená, že ona tady říká, snažím se, aby lidi dosáhli spíš tady té použitelné váhy, spíš než aby se snažili dostat pod ní. Jo? Embrace it v podstatě říká, aby si vlastně s tím byl spokojený tady s tou váhou, aby si zbytečně nešel pod. Jo? Což je právě zase tam ta reakce byla, že ona totiž tvrdí, její argument je ten, že vlastně když se budeš snažit dostat pod tu váhu, která je optimální, jo? Pro to nižší spektrum té váhy, kterou máš geneticky predisponovanou, takže vlastně tvoje tělo se stejně bude vracet zpátky k tomu, že vlastně ty bojuješ nutně s tím. Samozřejmě jsou přirozeností nebo s tou genetikou. Samozřejmě tykon se bavíme o čem? Bavíme se o tom, že člověk, který chce jen tak žít a moc to neřešit, tak jemu to asi bude v pohodě dostačovat. Pokud chceš být efektivnější a líp sportovat a líp cvičit, tak tady se nespokojíš zdaleka, že s něčím jako je OK, tak tykon už jsme tak jako asi v pohodě, jde o to, že ty můžeš být lepší, jo? A není to nic, co by tě vyloženě poškozovalo. Ona teda tvrdí, že to může mít i negativní efekt. Já úplně nerozumím tomu konceptu toho, kdy vlastně ty deprivuješ, to je o to, jo? Ona vlastně mluví o deprivaci těla, o energii, jo? A vlastně ta calorie deprivation, to znamená to, že nemáš dostatek energie, takže to má negativní efekty na různé části metabolismu, jo. Což samozřejmě jako to je přesně ono. Hladovět není řešení, jo. Hladovět není řešení vyložně. A teď v podstatě zjistí, že oni se vlastně určitým způsobem shodnou, jo. Jenom se tam vlastně zajímavé. Já si myslím, že je to vyloženě spíš o tom, že fakt mi to nezní jako totální blbost. Ne, protože co myslím jako že i do té míry. Jo, že prostě, nevím, že tady fakt jako vím, že jsou lidi, kteří prostě budou mít jako přirozeně fakt to vyšší procento tuku, jo. Prostě budou třeba na těch 18, budou třeba na těch 20 a jsou, jak bych to řekl, a když se dostanou pod to, tak ucítí prostě fyzickou slabost. Jo, takže kdyby byli na úrovni, na který jsem já, tak budou méně efektivní a budou méně schopní sportovat, než na to. A to vidíš prostě třeba na tom, že jo, to vidíš třeba i na těch, že jo, OCR, jo. Jo, prostě když jdeš na obstacle course race, jo. Prostě, tak vidíš, že jsou ty lidi, který prostě nejsou... Překážkový závod, tomu říkám. Přesně, ano, že nejsou vysekaný, jo, ani náhodou, ale prostě ty překážky zvládají s energií, s rychlostí a s hladností, která je prostě daná toho, že operují na tý svý kondiční, jako jednak kondiční, ale jako, že jenom vidět, že to tělo je přesně stavěné na tu úroveň, na který je, jo, a to mají víc, jako prostě toho tuku, jo, ale prostě, říkám, takže ta efektivita toho a ta pohybovost, že jo, toho prostě ne pro každýho je to vysekání reálný cíl, jo. A je to důležité. A pro někoho to je to prostě, a já, že jo, to je to, jako když se dostanu, asi já, kdybych se dostal na 10% toho, tak si myslím, že bych byl fyzicky slabější, jo. Protože prostě moje tělo je schopné jako nejlépe operovat při určitý jako tukový úrovni, jo. Upřímně, ono je pak docela znát, nebo já jsem relativně spokojený s určitou hranicí, která je trochu vyšší, než vlastně, když to vypadá fakt dobře, protože je mi podstatně menší zima. Já nevím, jestli jsi to pozoroval, ale ten podkožní tuk vyloženě jsem schopný pozorovat, kdy jako jsem zvyklý mít určitou hranici a jako pak jsem, já nevím, mám podstatně větší toleranci, vždycky, že jo, jednoduše řečeno, Míša má úplně jinou toleranci na teplo, tam je krásně vidět, kdy vlastně ona jsme v sauně, já chcípám a ona jako tak jí takhle teče jedna kapička a já jsem totálně zlitý, ale naopak teď budu v tričku, že jo. Protože mi vyloženě příjemně, že jo. No ale naopak právě na tady tom je schopný pozorovat, že občas ty stupně jsou vejš, občas jsou níž podle toho, jaká je ta zásoba tuku. Takže vlastně občas je to i nepohodlný, že člověk si jako tak vlastně principiálně je to přesně ono, jakože udrží si to, co ti je nějak pohodlný, ale samozřejmě jde vždycky o tu interpretaci. Ve finále, o čem tady to celý mělo být, je to, že klidně můžeme být něco jako ďáblův advokát i stránky jako je GUP, jo. Protože já pak tady vidím peak wellness a vidím ty články a je mi z toho
trošku zlé, protože vím, co všechno obnáší ta zkreslená kultura, co vlastně reprezentuje ten Goop, že? Předražený produkty, který se staví na té vlně pseudovědy, že? Jasně. To je realita. Ale. Ne, ale to je přesně to, to je ten balanc, jo, který prostě chceš nastavit ohledně té pozitivity koukání se na své tělo. Jo? No, jasně. A mezi tím prostě nezdravým životním stylem. Jo? Je prostě jde o to, že my, když prostě geneticky máme jiný rozpoložení tuku, tak prostě hodnotit nás podle toho, že všichni máme vypadat jako, všichni bychom se měli vypracovat na tuhletu úroveň, no, jasně. Když ani náhodou nezačínáme geneticky na stejném, ze stejného základu. Takže potom tvrdit jako tenhle ten člověk to dokázal, ten, co má ty jako lepší genetický. Ano, ten člověk maká, ale ten člověk zároveň, kdyby si vzal někoho jiného a makal by stejně, tak se tam nedostane. Já mám třeba kamarádku, která má za úkol, nebo já nevím, mám pocit, že už to začala rušit tenhle ten její cíl, takhle, ten cíl, co si dala, tak byla prostě mít břišáky. Mm-hmm. Jo? Mít vysekaný břišáky. A prostě pro ní, jako ač skvělá dieta, trénování každý den, všechno, je to nemožný. Prostě ona se tam nedostane. Ona má super postavu, a celou je skvělou, ale na to, jakou ona má genetickou postavu. Jo, prostě ty břišáky u ní bude prakticky nemožný, aby nepřišla o všechno ostatní, na čem makala. Jo, jako. A to je prostě, a to je ten problém, jo. Takže ten síl je prostě krávovina v tu chvíli, jo. A teď jde o to, že kam, a tady je ten důležitý jako genetický aspekt, jo. Prostě nehledě na to, jak pak rveš, tak můžeš, ano, říkám, můžeš se dostat do toho, jo, ale za jakou cenu, za úplně neuvěřitelnou cenu, když to některý lidi budou samozřejmě, protože ty břišáky a všechny tyhle ty věci nedostaneš, pokud nebudeš sakra jako pro tom pracovat. Prostě. Jo, nebudeš, no, nebudeš břišit a zároveň nebudeš řešit dietu. A nebudeš no, dělat ty všechny další věci. Jídlo vždycky ruku v ruce. Jasně. Takže tam se dostaneš, ale říkám, hodnotit to jenom čistě na tom, jakože ten, kdo maká, ten tam je, ten, kdo nemaká, ten tam není, jo? Není úplně fair způsob, protože znám lidi, kteří makají správně, jí správně a prostě tam nejsou, a znám lidi, kteří cvičí třikrát týdně, což mimochodem jsem byl, teda, co jsem byl já jako v jednu dobu, prostě třikrát týdně, a stačí to, aby to fungovalo samo o sobě. A to je dostatek. A mohl jsem žrát, co chci. Jo? A všechny tyhle. Není to fair to hodnotit v tu chvíli. Protože já jsem taky spíš na tom na té straně, kdy to není fair. Jakože já když začnu jasně. trošku cvičit a rozumně jíst, tak úplně v pohodě. No jasně. Mám jako rovný břicho, což uznávám, že. A říkám, a v tu chvíli, jako to, tak pro ty lidi je to mnohem komplikovanější. Aha. A snažit se, tak je tam nutná určitá, říkám, to pozitivní vnímání toho těla a prostě uvědomit si, jo, já nejsem ten na ten člověk. Dělám pro to zdraví, protože to je ta hlavní věc, ta estetika je druhotná, to zdraví je to klíčový, jo? Ale zároveň člověk nemá brát tuhle tu pozitivitu k těla, tomu, aby si obhajoval svoje vyloženě prasácký žraní, válení se, flákání se. Opět to má zase dva extrémy. Nebo jo, co tím chci říct, ať si takhle, že lidi žijou samozřejmě, ale, jo? To nevychvál, ale ať sakra to neprezentuje jako pozitivitu těla. Jako. Takže... Takže proč to řešíme? Já si myslím, že přesně tady abych já rangeoval. Přesně. Řešíme to přesně, protože není to ne vždycky to úplně stejný a jako občas i stránky Goop jsou schopný vytvořit něco, co není úplně blbý. Já doporučuji, přečtěte si to, když tak nám vyberte mi můj závěr, nebo jako ten to, s čemu jsme dospěli, a ve finále je to přesně jenom o tom, no nějak jako je to prostě o tom nějak rozumně žrát, hejbat se a ono to funguje. Jo. Ve finále vždycky, když řešíme tady to téma, vždycky a to budete líp. Tak prostě vždycky se dostaneme k tomu, že se dostaneš na tu lepší verzi sebe. Vždycky. Jo. A hlavně nemluvě teda o tom, že pro mě je cvičení třeba skvělý, i když právě sedím u kompu jeho celý dny, tak mě z toho nebolej záda, jako líp se mi dechá, líp se mi přemýšlí, líp se mi funguje právě tady v té mozkové činnosti, když to doplňuju fyzickou aktivitou, takže jako... Ale znovu, ta fantazie toho, že budete vypadat jako z muscle fitness, je někdy prostě strašně přehnaná. Yep. A snažit se to rvát tímhletím směrem, jak by řekla právě ta doktorka, je pro tělo mnohdy nebezpečné. Yep. Jo? Takže už jenom kvůli tomu, že i ty zdraví lidi, kteří takhle vypadají, to kolikrát dělají do té míry za tu hranici, jo. co by měli. Jo, aby jako to pak mohli odníst docela. No, jo? Takže jako i ty lidi, kteří k tomu mají predispozice, to někdy tlačí až moc daleko. Natož potom, když k tomu ty predispozice ty lidi nemají. Jo. Jo? Takže... Já si myslím, že lidi, kteří mají predispozice k tomu být vlastně atlety, ke kterým můžeme vzlížet, tak jsou vlastně jako celkově dokonalý lidi, ano, že jo? Ano, takový renesanční lidé vlastně. Taková master race, řekněme si upřímně. To jsou samozřejmě naši imunáti, kteří nás podporují a kterým děkujeme. A jsou to Skillzone, Jan Dřehoř, Play,
Roman Staněk, Eliška Přemyslovna, Jess Krysopes, Lloyd 143, Adharka, Tomáš Vlk, TH, Machtiel, L. Pedigree, Šimon Matis, Jan Galek, Nikol Svíny, Jaroslav Heindrich, Pisba, Tomas, Aneška Jiřík a Hrneček v krabici. A samozřejmě vám všem děkujeme a jestli máte zájem někdo, to je členství, tak koukněte na to, stát se patriotem, což vždycky vyplatí. Máte dobrý pocit z toho. Takže děkujeme za vaši pozornost, zatím se mějte a čau. Nazdar.